Začíná pořád k a vás u něj vítám a děkuji, že se díváte. Kabinet v čele s Petrem Fialou z ODS v Kruskumech dlouhodobě dosahuje nízké úrovně důvěry a obliby. Podle čeho se pozná úspěšná vláda? Jaké jsou vztahy v pěti koalici? A je její nejsilnější člen ODS v polovině vládního mandátu sám se sebou spokojený? Tak to už jsou otázky pro Jana Skopečka, místo předsedu poslanecké sněmovny z ODS. Vás tedy vítám. Pěkný den. Děkuji za pozvání. Hezký den vám, divákům. Tak už tady zaznělo, že vláda je vlastně v polovině svého mandátu, je v poločase, netěší se příliš velké oblibě, ale Petr Fiala, premiér, měl tento týden ve sněmovně projev a během něho zdůraznil 70 pozitivních bodů, které tato vláda přinesla. Tak dal byste jich dohromady také tolik? Tak první, první věta, to, že vláda je v tuhle chvíli na nižších hodnotách obliby, nebo že ta obliba padala je normální jev, který provází jakoukoliv vládu, která vládne, a která něco dělá, která se jenom neveze a neprospí a to volební období. A tato vláda nastoupila v době Začínající války na Ukrajině, energetické krize. Poté, co se toto podařilo zvládnout, tak přistoupila ke konsolidaci veřejných financí. Můžeme se bavit o těch parametrech, ale jsou to bezesporu věci, které nepřináší primárně pozitivní body, jakkoliv je potřeba je v České republice a v České ekonomice udělat. A za to žádná vláda na světě nezbírá pozitivní politické body, takže mít nízkou. Odporu nebo oblibu v polovině mandátu té vlády je vlastně logické, politologické pravidlo. Te jde o to, jestli se té vládě podaří komunikovat se svými volickými skupan, skupinami, komunikovat s občany České republiky, že to, co dělá, má smysl, že to dělá proto, aby se v České republice žilo lépe, bezpečněji. A to je pro tu vládu v těch nadcházejících dvou letech celá zásadní. A samozřejmě. Ale neustanou... jsme trochu utekl z té otázky, protože já jsem se ptala na to, zda skutečně lze najít všechny ty. Pozitivní body, které jmenoval premiér Fio. Tak pan premiér je jmenoval ve chvíli, kdy opoziční hnutí ano vyvolalo hlasování o nedůvěře vládě a je logické, že premiér chce obhájit své kroky, chce obhájit svou vládu a přestože v tom mediálním světě a ve veřejném prostoru žijeme několika tématy, které se omílají a která slyšíme dnes a denně, tak ta vláda každý týden projednává a schvaluje desítky, desítky bodů materiálu. Neď si každý otevře webové stránky úřadu vlády a podívá se na to, co je na programu každý týden na schůzi vlády a pochopí, že se nejedná jenom o konzervativním balíčku, a pochopí, že se nejedná jenom o těch jednotlivostech být důležitých, které jsou třeba tématem mediálním, ale že ta vláda normálně funguje a projednávat svou řadu věcí. Takže ano, já si myslím, že 70 věcí, že premiér vyjmenoval, tomu rozumím a to si myslím, že. rozbereme, ale vy jste zmínil to důležitou věc a sice, že se to odehrálo počas vlastně schůze, která byla určená pak hlasování hmm. o nedůvěře vládě a to byla už třetí taková, tak to minimálně marketingově není úplně dobrá vizitka. Tak. Euh Hlasování o nedůvěře vládě nevyvolává a vládní, a vládní koalice vyvolala to, vyvolala to opozice. Je to čistě na ní. Má na to legitimní právo, má dostatek poslanců, aby, aby vyvolávala hlasování o nedůvěře vládě každý měsíc. Otázka je, jestli to má smysl. Já si myslím, že to trošku i kolegové z opozice prohospodařili, protože to hlasování o nedůvěře vládě přišlo krátce poté, co jsme schvalovali balíček, ve kterém během kterého probíhala celá řada hodinových večerních diskuzí v poslanecké sněmovně. Kolegové z opozice měli dostatek prostoru pro to říkat své kritické připomínky. A po té, co se schválil konsolidační balíček, tak okamžitě vlastně následovala schůze, kde se projednávala nedůvěra vládě. Myslím si, že se to i pro diváky a pro občany České republiky slilo v monolit kritiky vládní koalice. A to si myslím, že kolegové z Nutí Ano úplně takticky nenaplánovali dobře. Kdyby to udělali později, tak ten tlak na tu vládu byl možná větší. Přesto ta kritika z řad opozice sílí. Berete to, to jako určitou zpětnou vazbu? ale tak samozřejmě člověk má vnímat zpětnou vazbu, jak od opozice tam samozřejmě musí odlišit to, co je míněno vážně, co je míněno pro ten marketing nebo snahu získat voliče, ale ta vláda jakýkoliv politik nejenom vládní musí prostě vnímat nálady veřejnosti, co si lidé myslí, diskutovat s nimi, být s nimi v kontaktu, to, to bez zesporu ano. Když se vrátím k těm 70 bodům Petra Fialy, tak Andrej Babiš vlastně zhodnotil slovy, že by je to velmi parafrázovat, ale že bych vlastně všech těch 70 záhy rozcupoval, tak o čem to svědčí, jaká je to, je to vizitka toho vztahu vlády a opozice? Je to standardní prostě vztah vlády, opozice. Vláda své kroky chválí, opozice kritizuje. Není to nic jiného, než při předcházejícím volebním období vládlo hnutí. Ano, my jsme ho kritizovali. Mně spíš přijde, když vnímám ten způsob komunikace opozice, ten dráčnický způsob vedení jednání, kdy jedná poslanecká sněmovna, ta míra té, té kritiky, ta forma té kritiky, tak mám pocit spíše takové ublíženosti na straně opozice, neschopnosti i po dvou letech prostě zkousnout to, že se po osmi letech předchozích vlád hnutí ano ocitlo v opozici. Konec konců pan předseda Babiš několikrát říkal, že si vůbec nedovede představit, žít v opozici, že je exekutivní člověk, že to ani nebude umět. Já mám trošku pocit, že to na tom vidět je. Ta neschopnost smířit se s tím, že v demokraciích se prostě vlády střídají a že jsou dva roky v opozici a naučit se v té opozici žít a nějak efektivně fungovat. Já v těch jejich projevech jsem jakkoliv je legitimní, hlasovat o nedůvěře, kritizovat vládu, to samozřejmě ano, ale co se týče toho obsahu a té formy kritiky, tak tom vidím strašnou ublíženost a strašnou neschopnost prostě po dvou letech zkou to, že jsou v opozici. Přitom opozice. Druhou pardon to vysvědčení sklízíte vy všichni celé pěti koalice, hmm. primárně vláda, která je tedy neoblíbená, těší se důvěře, důvěře asi čtvrtině občanů. Mimochodem sněmovna je na tom ještě o něco málo hůř, je to 23 lidí, kteří věří České poslanecké sněmovně, tak co s tím plánujete dělat, jak zakopat? To se to ani dělává, moc příliš že... nedivím, protože když se podíváte na ta jednání poslanecké sněmovny a tady to opravdu musím, a není to laciná kritika, ale tady opravdu musím být velmi kritický k naší opozici, hnutí ANO a k SPD, tak ve chvíli, kdy i při standardních bodech, i při standardních schůzí se ta sněmovna debatuje třeba 4-5 hodin jenom o tom, než se schválí, nebo předtím, než se schválí program schůze, po kterém začíná normální legitimní projednávání jednotlivých bodů, tak tato zablokovanost schůze, pětihodinové často nesmyslné projevy před schválením schůze programu, programu schůze, to si myslím, že nemůže dělat pro běžného občana. Pardon, ale není to pak obráze, zájemné, vzpomínám obráze, si na pevné které, body hlasování, vzpomínám si na zamezení diskuze v některých případech, tak pevné, nemůže se z občan hlas, odnest, pevné my tomu nerozumíme, co pev, tam vlastně děje. Pevné hlasování je nástroj, kterým chce vláda prostě dotáhnout nějaký bod, který se projednává a kdy opozice prostě dlouhé dny a dlouhé hodiny blokuje nebo natahuje tu diskuzi před tím, než se hlasuje, pevné hlasování v pevném termínu jsme zažili i v minulém volebním období, konec konců OET, také předchozí vláda hnutí ano, dalo hlasovat v pevném, v pevném termínu. Takže není to nic mimořádného, podle mě se to nemá nadužívat, nicméně nemá se ani nadužívat ta míra těch obstrukcí. A jenom je. máte nějaký recept, uměrna. tak sklidnit to dění ve Mám jeden recept, ale, mezi ale vlastně, vlastně ho nechci ani využít, protože občané mají právo vidět to jak sněmovna jedná jak tam kdo vystupuje, ale ve chvíli, kdyby se v poslanecké sněmovně vypnuli kamery a nesvítilo tam to červené světýlko, které tady na nás svítí za kamerami, tak věřte, že projevy jednotlivých politiků by byly mnohem kratší a mnohem méně na odiv a ve snaze získat body u svých voličů, než když té poslanecké sněmovně ta kamera. Neplán, to to ale, to ale dělat. Neplánem to, ale Neplánujeme to dělat, protože nechceme ochudit občany. Myslím si, že každý občan si udělá obrázek o úrovni a věcnosti a obsahu vystoupení každého politika. Jan Skopeček se so ODS jeho hostem pořadu k věci.